Židé celou rozsáhlou řadu svých náboženských textů prokazatelně antidatovali a snažili se tak vzbudit dojem nesmírné starobylosti Bible, aby pokud možno předcházela Avestu, Védu a předcházela Egypťany, ale ti, kdo věří v původnost Bible, musí dnes spolknout hořkou pilulku, protože Nazarejci, žijící v hluboce předkřesťanské době, sdělují celou řadu biblicko-křesťanských zkušeností typickými biblickými termíny ještě před vznikem biblického Ježíše Krista a židovské apoštolské tradice. To vše nám dokazuje, že Bible není originální a původní text. Nazarejci mluví o Adamovi, o slovu, coby Božím synovi, o křtu v Jordánu a dokonce o Janu Křtiteli. Je také důležité, že nikoliv zakladatel, ale příslušník této nazarejské církve byl a je v řadě spisů jmenován Jan Křtitel. A Jan Křtitel je postava, jak víte, která pokřtila samotného židovského spasitele. Takže už v textu Bible vysvítá, že byl příslušníkem náboženské tradice křesťanské, která tady byla už mnohem dříve před Ježíšem. Takže tady není žádná seriózní argumentace, která by mohla tento předbiblický původ Nazarejců zvrátit, a to je zásadní a jistě šokující věc pro naivně věřící křesťany. V Bibli je nám předsouván příběh o Kainovi a Abelovi a prostřednictvím zabití Abela je nám vnucováno, že jsme potomci zloducha Kaina, nosíme v sobě prvotní hřích a tudíž patříme k potomkům vraha a jsme v podstatě zločinci, kteří už nikdy nemohou být čistí. Lidé jsou stavěni na roveň zvířat a je jim to manipulativně vštěpováno právě pomocí příběhů z Bible. Ale myslící lidé vědí, že to, co odděluje lidi od zvířete, je právě schopnost vyššího vnímání a ctění vyšších duchovních principů, tedy schopnost nezabít, neznásilnit, nepodvést, nenechat se skorumpovat a zachovat si čistou duši, charakter a svědomí. Člověk vyššího typu vědomí nemůže přijmout to, že jeho podstata je kriminální a to, že je v podstatě dobytek. Starý zákon je vytvořen jako nenávistný text vůči celé východní duchovní škole se snahou prosadit a duchem nápodoby absorbovat nebo adoptovat veškeré učení do své svaté knihy a vyhlásit židovské božstvo za nejvyššího boha. V rámci tohoto projektu se objevují místa, která jasně ukazují snahu zničit a zkazit původní tradici spásy a spolupráce lidstva a nahradit ji tradici kultu smrti, krve a nenávisti. Židé se zde snaží napodobit a zhanobit Budhu, coby tehdejšího prvního Krista, jak ho gnostici nazývají v některých textech. Konečným produktem židovské kompilační a zrcadlové činnosti Bible se svým náboženstvím zbožných hříšníků, kterým se bude vše odpouštět, když budou dobře platit, se v rozpadajících a zcela demoralizovaném prostředí římského impéria stala během několika století svatou knihou západu. A tak biblický jenom člověk, zbožný hříšník, který si nemůže sám pomoci a proto hřeší a vzývá svého spasitele.
takzvaně ukřižovaného Ježíše Krista coby zástupce přestupníků, aby mu pomohl. Poslední zmínky o původních a skutečných křesťanech pocházejí jednak z oblasti Balkánu, kde se nazývali Bogomilové, a dále z jižní Francie, kde si říkali Katharos, ti čistí. Toto řecké slovo označující pravé původní křesťany v německém znění die Katzer a v českém kacíři se stalo ve středověké Evropě opakem čistého křesťanství a dokonce se stalo nadávkou. Vrah Katarů, Dominik, založil po úplné fyzické likvidaci všech těchto původních křesťanů ve 13. století nový řád, nesoucí jeho jméno Dominikáni, který se oblékal bíle, stejně jako Dominikem vyvraždění Kataři, a začali používat i některé katarské rétoriky a praxe, aby tak opět smíchali dohromady světlo s temnem, a část filozofie těchto původních křesťanů byla vsunuta, stejně jako samotný gnostik Simon Mák, do katolické církve, do této věčné říše za zrcadlem. Církev vytunelovala a obrátila zcela naopak původní poselství buddhismu. Židokřesťanství převzalo celou buddhistickou tradici, kterou pak kompletně převzala i naše západní církev, která zavedla sériovou výrobu svatých ostatků, 100% falešných. Tato staletí trvající průmyslová výroba domnělých svatých kostí je však příznačná a prozrazuje úroveň katolické církve. Podobně, jak vyráběla podstrčené kosti nikdy neexistujících křesťanských svědců, tak napodobovala podobnou výrobu literární falza, která dala vzniknout celému západnímu židokřesťanství, včetně podvrženého textu Nového zákona. Západní křesťanská církev převzala z buddhismu celou řadu prvků a praktik, například kampanelu, zvonici a vůbec veškeré užívání zvonu. Toto byla jednoznačně buddhistická záležitost. Dalším převzatým prvkem je aura kolem hlavy svědců, která byla zobrazována původně kolem hlavy Buddhy, prvního Krista, jak o něm referuje Ireneus. I to je jednoznačně převzatá věc, stejně jako vykuřování a svatý modlitební posunek Andželi, sepnuté ruce před středem těla, vyholování hlavy, růženec, zpověď věřícího, mnišský oblek i samotný klášter jako instituce. Západní či židovské křesťanství vznikalo od samého počátku z malého temného semínka, které bylo pravým opakem toho, co chtěli buddhisté i prvotní křesťané. Je to až neuvěřitelné, že ten úmysl, ten prvotní záměr tak obrovský a hrůzně vyrostl. Toto můžeme uvidět v Tomášově evangeliu, které v té době byl už doplňován židovskými vpisky, protože o Novém zákonu zde nemá cenu ještě ani mluvit. To Tomášovo evangelium už byla obrovská rozrostlá kytka, či strom, a obsahovalo jen několik jasně židovských vložených textů, které šly proti smyslu celého souboru, a to bylo to semínečko na samém počátku, ten židovský džot, ze kterého nám začal hrašit ten úplně obrácený strom nevědění, ta masožravá kytka. Na základě celé řady nejstarších textů
můžeme dnes jednoznačně říci, že celá Bible je hmotná nápodoba východní gnostické duchovní školy, která svedla z duchovní cesty k materialistickému zhmotňování veškerý křesťanský život na západě a západní společnost to dělá s duchovnem dodnes, když neustále pracuje na zhmotňování a materializování všech duchovních obrazů a principů. Tak a to je konec druhé části. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak budu rád za like a u dalších dílů a dalších videí naslyšenou.